Čus všichni, tady Flamebomb a já vás vítám u nového videa a dneska tady máme další tutoriál a to jak se ze začátku chytnout Pikachu. Ano, jsem venku, jsem momentálně na louce, možná slyšíte moje boty, co mám žabky na sobě a se taky tu trávu, sorry. A vlastně teda vám ukážu, jak chytnout teda Pikachu ze začátku, ale nejdřív by se nám museli aspoň načíst tyhle základní Pokémoni. Takže já se asi nějak ozvu, až se ty základní Pokémoni načtou, takže si mějte a zatím čau čau. A jo, ještě mám asi takový pocit, že se mi nedobily mobilní data, i když už jsem je měli domít před 15 dnama, ale mám takový pocit, že jsem ještě nedobily. No nic, takže zatím čus. OK, už jsem zpátky, já jsem po 7 minutách, musel jsem to ještě kontrolovat, pak jsem to zkoušel na Facebooku. Ano, máme nabídku a tady vidíme 3 Pokémony. A takže teď se půjdeme přemístit. No, vidíte, teď se přemístíme. A musíte to udělat třeba 4x až 5x. A už nebudou ani jeden dosahu, tak se spawnou znova. Ježiš, ne, já nechodím na opačnou stranu, já chodím od těch Pokémonů. Hej, what? O, dobře, tak já půjdu takhle. A tady máme zase kopec, takže tam jít nechci. Jo, ten panáček jde úplně na druhou stranu. Jdu já. Takhle, půjdeme takhle. Jo. No, ne dobře, to mám natočený. Ach jo, za chvilku nás zmizí tenhle Pokémon z dosahu a už skoro. A teď už nás zmizeli dosahu. Ne, jak to, že tam ještě je, Ježíš kam chodí. Ještě to stahá. Takže takhle budeme sem. Ano. Ježiš, proč jde někam? Jo, a vidíte, už jsme od jedních odešli. A zase se tady znova spawnuli, takže teď budeme zase tak budeme třeba zase zpátky. Tak tady budeme chodit dokola, než se nám tady nespawne Pikachu. Takže teď jdu tady od téhle cesty. Jako takhle směrem sem. Panáček jde směrem tady je Bulbasaurovi, nebo jak se ten Pokémon jmenuje. Bulbasaur, no. A jinak budu asi dělat teda let's play s obou dvou týmů, teda z týmu obou dvou účtů. Vlastně budu mít i oba ve stejném gymu, takže tak no. Určitě budu mít oba ve stejném gymu. Teda gymu v týmu, takže v mystiku. A ještě, takže se mi to hodí pak, když budu házet třeba ty Pokémony do toho gymu. A ještě spolužák, který je taky mystik. Takže vlastně to hned zaplníme, pokud půjdeme na jeden gym prostě. Tak a vidíte, už jsme zase odešli. Ano, tohle, jako takhle, no po třetí dva, no, jako takhle, dvakrát už se spavnuli znova. A teď půjdeme zase na druhou stranu. Tady chodíme jak největší debil, ale asi mě nikdo naštěstí nevidí. Mám nějaký stromek. Tady jsou jenom všude kolem mě stromy a tráva. Dobrý, takže mě naštěstí nikdo nevidí, ať se nekoukají na jak největšího retardia. Já taky, když jsem šel nahrát, prostě tady u mě nejsou žádný Pokémoni, až na tyhle. To sami vidíte. Vlastně já jsem šel nahrát, normálně jsem šel nahrát a tam nebyl žádný Pokémon. Ne, tam žádný Pokémoni nebyl, pak tam normálně byly 4 vlastně. Jeden jsem mi nenačetl, ale pak při cestě zpátky, já jsem pak zjistil, že je nemám načetlý, tak si mi načetli a mám to, měl jsem to načetlý a to. A pak zase, jak se to jmenuje. Já jsem to zapomněl, to je trochu problém, ne? Jo a pak tam byl nějaký Pokémon, kterýho nemám, další Pokémon, kterýho jsem neměl a Eevee. Nechytil jsem ani jednoho. To Eevee jsem přilákal jenom díky Insight. Ne. No, sorry, se to říkám špatně. Insize. Jo, Insize nebo Insize. Mám pocit, že Insize. Tak, teď budeme zase na druhou stranu. Teď chodíme jak největší debil. A zítra, já jsem vlastně chtěl jít dneska na ty Pokémony, ale nedopracoval jsem se k tomu. Takže zítra ráno vyrazím, protože ještě nebude prostě svítit slunce. A nebude takový vedro, nevím, jestli mě teď dobře slyšíte, protože tady fouká, je to úplně na nic.
pokud nebude, že reálně není takový vedro, takže bych se prostě domluvil a šel bych na Pokémony. Asi spíš si vylínou ty 2 5kilometrové vajíčka, což mi zbývá takových kolem, no, ty 2 kilometry, takže bych si někam prošel 2 kiláky. To bych prostě natočil. Něco bych vám povídal a takhle. A that's all. A jinak jako takhle. Zatím na tom minulém videu je 1 like, což je jako hodně dobrý. A znova se nám tady spawnuli. To už asi po 3. mám pocit, nebo po 4. Tamhle vidíte to kolečko. Tam má být Pikachu. Tam má být Pikachu. Budeme k němu blíže, počkáme se, než se nám načte. Jo. Hej, no jdu správně. Je takhle. Jo, Pikachuovi. Takhle jdu k Pikachu. Takhle. A nějak takhle tady jdu k Pikachu. Prostě jdu směrem k Pikachuovi. Tak dobrý. Ještě kousek k němu popojdu. V kruhu je. No nic, tak já se vám ozvu, až se mi tam Pikachu načte a chytíme ho společně, takže zatím čus. OK, lidi, teď mi tenhle panák furt běhl tam, kam právě teď jdu. Nevidíte ty kruhy a pak zase zpátky. Takže teď tam musím jít. A vidíte, Pikachu je načetlej, takže tady je na Pikachua. Ano, lidi, máme Pikachua. Baby later, to nechci. Vidíte, lidi, Pikachu. Vidíte, oh my fucking god. Ne, jež, já jsem chtěl zkusit zatočený, protože tady nemá ten neomezený Pokéball. No nic, si ho chytneme, ale jo, no tak to by bylo divný, kdyby utek. To bude mít nějaký CP10 sice, ale máme Pikachu. Hustý. Ještě si pak musím chytnout Pikachu a na svým prvním účtu, tak CP11, dobře. Dobře, takže máme Pikachu a ano, už natáčím 7 minut tohle. Vím prostě proč, takže pokud se vám tohle líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, odběr. A takhle, já se tady těším zítra u dalšího videa, ano, a když tak ty videa vydávám přes noc, jinak není čas, když všichni spí, jinak prostě tady jsou 2 Wi-Fi a dvoje jsou pomalý, sice jsou různý, ale prostě jsou pomalý. Takže vlastně tady ani není čas to prostě často uploadovat přes den, takže to můžu uploadovat jenom přes noc. No takže třeba včera jsem to dal uploadovat nějak v 1 noc, nevím kdy to vyšlo, třeba kolem 2 až 3. Já nevím, nějak takhle ráno to vyšlo. Tak jelikož to je prostě mobilní let's play. A kdybyste se ptali, jaký mám mobil, mám Samsung Galaxy S3, ne jo. A tady je tráva, protože jdu z louky už, protože máme Pikachu. No nic, takže já se těším, sorry. Já se těším u dalšího videa. Takže zatím čusák, busák, autobusák. A taky byl nejlepší nápad si vzít žabky. Jo, protože teď mám na nose samou trávu. No nic, mějte se a čus.